Pacienti z Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi si budou muset počkat na nový pavilon. Jeho stavba právě začala. Interní oddělení dvě Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi se zaměřuje na komplexní diagnostiku a léčbu kardiovaskulárních onemocnění. Kardiovaskulární onemocnění postihuje srdce a cévy a mohou mít mnoho podob, jako například vysoký krevní tlak, ischemická choroba srdeční, onemocnění srdce a mozková mrtvice. Jsou nejčastější příčinou úmrtí. Naše oddělení vzniklo v roce 2008 rozdělení původní boleslavské interny na dvě části. A naše oddělení se věnuje problematice o onemocnění chorob srdce a cév, to znamená, je profilováno takzvaná kardiovaskulární onemocnění, zejména pro pacienty se srdečním selháním po infarktu myokardu, s onemocněním tependolní končetin a další. Kolik čítá toto oddělení za zaměstnanců? Máme celkem 50 zaměstnanců, z toho 10 lékařů, zbytek jsou potom sestry a pomocný zdravotnický personál. Interní oddělení dvě Klaudiánovy nemocnice od dubna letošního roku nabízí provedení série vyšetření zaměřených na včasné odhalení rizikových faktorů kardiovaskulárních onemocnění, na včasnou detekci, kornatění cév a zjištění celkové výkonnosti organismu. Naše oddělení zajišťuje i preventivní programy. Jeden z těch preventivních programu jsou tzv. manažerské prohlídky, kdy zajímavé pro ty mladší pacienty s vyšší pracovní zátěží umožňujeme provést celkové vyšetření kardiovaskulárního ústrojí. A posoudit tak jejich skutečný stav s ohledem na další vývoj a další prevenci. Toto vyšetření je hrazeno pojišťovnou. Standardní rutinní preventivní prohlídky kardiovaskulárního onemocnění těch mladších pacientů nejsou hrazeny. Jací pacienti jsou na interním oddělení dvě Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi hospitalizováni zejména? Gro naší klientely jsou pacienti s onemocněním srdce, zejména s onemocněním věnčitých tepen, toto pacienti s infarktem myokardu se srdečním a bohužel musím říct, že v poslední době jsou ti pacienti čím dál tím mladší. Takže není až tak vzácné se setkat s třicátníky s rozsáhlými infarkty myokardu, po případě i mladšími pacienty. Ta stresorická zátěž současného způsobu života, současný civilizační způsob stravování, nízká tělesná aktivita vede k tomuto posunu do těch nižších věkových kategorií. Pokud někdo vyšetření u vás na oddělení vyhledá, jak toto vyšetření? Probíhá. Co se týče těch preventivních vyšetření, tak tam se zaměřujeme na celkovou výkonnost kardiovaskulárního systému, čili provádíme jednak vyšetření na zátěžovém elektrokardiogramu, to znamená, měříme zátěžové EKG při zátěži, které je pacient schopen nejvíce dosáhnout. Zároveň potom máme také další přístroj, takzvaný analyzátor pulzové vlny, kterých je pouze 8 v republice a který umí odhalit na základě měření podajnosti CEF předčasnou aterosklerózu, to znamená předčasné kornatění tepen i u těch mladších pacientů. Součástí toho manažerského balíčku je také standardní odběr krve tak moči na rizikové faktory, jako je zvýšená hladina krevního cyklu, zvýšená hladina krevních tuků, zvýšená hladina kyseliny močové. Na závěr toho celého vyšetření potom je pohovor s lékařem, který na základě laboratorních vyšetření, vyšetření zátěžové testu a analýzy pulzové vlny doporučí pacientovi další postup, buď nějaká preventivní opatření, režimová opatření, po případě při patologickém nálezu potom zařídí další léčebnou péči. Oddělení zajišťuje též konciliární služby pro jiná pracoviště, zejména pro ARO, ale další jednotky intenzivní péče v oboru kardiologie. Jaká ale existují preventivní opatření pro kardiovaskulární onemocnění? Současný životní styl je nespojen s konzumem a nízkou pohybovou aktivitou, špatnými stravovacími návyky. Takže já říkám svým pacientům, kupte si psa, choďte alespoň na procházky, ten pes vás donutí. Minimálně, co bychom měli udělat, je najít si dvě až tři hodiny denně, odpočinout si a trošku se jít projít. Ta tělesná aktivita nemusí být jenom běh, kondiční cvičení, ale Měl, měla by to být i chůze a trošku zvolnit. Samozřejmě k tomu patří stravovací návyky, co nejpestřejší strava, co s nejvíce vyváženým spektrem tuků, cukru a bílkovin, tak aby byla optimální, jak aby se blížila stravování našich předků kdysi máme dost pacientů z Libereckého kraje, samozřejmě přichází k nám i pacienti z Králového Radeckého kraje, zejména z Jičínska, ze středu Českého kraje, potom léčíme pacienty z oblasti Brandýsa nad Labem, Mělníka na Ratovici.